Na tomhle videu já chci mluvit o víře. O víře ve smyslu v sama sebe, o víře v okolní svět, o víře ve svoje dovednosti, v naše možnosti, o víře v to, co můžu dokázat, o víře v to, co můžu mít. Víra je totiž strašně důležitá. Z víry vznikají naše myšlenky, naše pocity. Víra je jakási taková esence nebo podstata, která vlastně tvoří a vytváří náš svět. A k tomuhle tomu videu mě inspiroval rozhovor s Jaromírem Jágrem v časopise Forbes. Jo, tady vidíte obálku časopisu. Jágr, jo, náš hokejový bůh. On tady o víře mluví ve smyslu o víře v Boha, o víře z pohledu náboženství. Ale tohle je pohled, kterýmu já se chci vyhnout, protože přece jenom jsme ateistický národ a víra v Boha je pro mnoho lidí citlivá otázka. Takže když já tady budu mluvit o víře, tak to bude opravdu o víře v nějaké hodnoty, o víře v to, co je možný, o víře v sama sebe, jestli něco můžu mít, jestli něco můžu dokázat a nemůžu dokázat. A co on tady říká? On tady hezky mluví o tom, že víra je strašně důležitá, protože víra ti usnadní život. Víra ti dodá sílu. Když požádáš, tak dostaneš cokoliv chceš. A oni se ho tady ptají, jestli za svůj úspěch vděčí víc dřině nebo talentu. A ona to úplně zcela jasně odpovídá. Jasně, dřina je důležitá. Ale nejdůležitější je víra. A co si budeme namlouvat? Všechno je energie. Když se zamyslíš nad věcmi a podíváš se okolo, tak přece vidíš, že všechno je jenom o energii. Samozřejmě, úplným základem jsou informace. Zakódované do všech věcí v podstatě. Tělo taky roste samo od sebe, aniž by to někdo kontroloval. Ať se děje, co se děje, tak prostě vyrosteš, ať chceš nebo nechceš. Ovšem potřebuješ tu energii, kterou získáváš jídlem a spánkem. Je to jako když kropíš semínko vodou, zaléváš informaci energií, aby se mohla realizovat. Teď ale nevím, co jsem chtěl říct a pár teček. A on tady taky mluví o víře, že víra je jeho nejsilnější zdroj. Nejsilnější zdroj jako benzín, jako palivo, který ho pohání a žene ho k tomu úspěchu. Mně se to strašně líbilo, tohle ta pasáž, že jsem si říkal, že se s ní musím podělit. A opravdu víra je to, co nás žene, to, co nás popohání. To je prostě pro nás důležitý palivo. Kdyby lidi netoužili, řekněme, lítat, já teď koukám z okna, jo, na doba, a nevěřili v to, že je to možný, tak prostě chodíme po zemi. Ale vždycky se najde pár bláznů, kteří se řeknou, ano, popřeme nějaký zákony a budeme lítat. Samozřejmě to lidem trvalo, o lítání sněli tisíce let a lítáme relativně krátkou dobu. Ale kdyby někdo, nějaký blázen, nevěřil, že to je možný, tak opravdu chodíme jenom po čtyřech. A já si myslím, že tohle je jedno z takových zásadních, nejzásadnějších videí, který já jsem natočil, a pokud se vám líbí, pokud vás nějakým způsobem oslovuje, dotýká se vás, rezonuje s váma, tak ho sdílejte. Sdílejte ho, aby ho vidělo co nejvíc lidí. A taky se podívejte na moje stránky janpatrman.cz a přihlašte se do mého newsletteru a jednou týdně dostanete jeden až dva články, které se týkají tématu psychologie. Protože já si myslím, že je důležitý na sobě pracovat, protože kdo na sobě nepracuje, tak na tom pracují jiní.